Buongiorno, teda bon dia, jak se to říká. Čau. Jak je to tady? První den závodu, máš zase špinavý ten foťák. To úplně vidím, jak to máš špinavý. První den závodu v Barceloně, první letošní závod, první volný trénink, pak nás čeká ještě jeden a myslím si, ve 4 hodiny začínají teprve rozjížďky. Takže je to zase docela dost rozsáhlý. Loni, když to bylo jako dvojzávod, tak to odsýpalo trochu jinak, ale a to nevadí, hlavně, že jsme tady, hlavně, že je krásný, že je auto připravený a se na to těším. V prvním tréninku jsme byli třetí a v druhém pátý. Oh, si povídat snad. Už jedu dávno zase. Tak máme za sebou dva tréninky. V jednom jsme byli třetí, v jednom jsme si mysleli, že čtvrtý, ale pátý. Protože tam ještě doskočil jeden rychlej mladík. Není to špatný. Ty lidi, se kterými jsme loni závodili, tak jsou za náma. Ty lidi, kteří byli loni před náma, tak jsme se jim přiblížili. Takže to není špatný, ale... Uvidíme teď po první rozjížce, která začíná v 16 hodin, pak budeme můžejší. Teď je kolik? Teď je třeba 2 a něco, možná 3. 2:40. Dobře. No, doufáme, že ne. Když to nebude na tým, tak ne. Tak je to tady první rozjížka, za pár minut začíná. Startujeme spolu s Jirkou, tak uvidíme, jak se nám podaří stát ta první zatáčka. Máme za sebou první rozjížku, bylo to celkem náročný, ale nedopadlo to úplně špatně, celkem jsme pátý. To znamená, že teď pojedeme s těma nejrychlejšíma, pojedu úplně zvenku, pojedeme v pěti, tak uvidíme, jak se z toho zhostím, jak mi to bude. Míšo, to máme. Máme za sebou i druhou rozjížku, celkově jsme čtvrtý, což je docela dobrý. Teď jsem spokojený, teď se jdem podívat na velký kluky, jak se to má dělat.